No, my jsme s Androu hrávali vlastně už v dorostu spolu, kdy on přišel jako obrovský talent, myslím, za své třídy dokonce. A s Honíčem to bylo naprosto v pohodě, on je vlastně, on je rozený střelec a umí ty góly dávat a já si myslím, že tam problém nebyl v ničem a když si jako takhle hráči sednou, tak ani není potřeba se nějak sehrávat. Prostě někdy je takové štěstí, že si hráči sednou a jde všechno naprosto samo, že my jsme nemuseli ani nějak spolu sedávat a bavit se o tom, jak hrát nebo prostě co změnit. My jsme prostě šli na led, byli v pohybu a z toho myslím, že jsme těžili. No. A taky z toho, že nás málo kdo v té době znal v extralize a nikdo tomu, že dáváme góly, nekladl moc nějakou velkou váhu, takže nikdo nás moc nehlídal a vlastně ty další roky už to potom bylo těžší. No. Ten první rok jsme se na to nadřeli nejméně. Fakt jsme věděli jsme na to mladě o sebe, kde to bude a některé ty akcie naozaj byly, dá se povedať, v určitých momentech naslepo a tým pádem to bylo aj pre toho diváka o to krajší. Tak na tu spolupráci určitě budu vzpomínat jen v tom dobrém, protože si myslím, že jsme tady odvedli kus práce jako ten útok, ať už se náma hráli jakýkoliv obránci, si myslím, že tak to klapalo, takže určitě v kladném na tom budu vzpomínat. To nevím, jak to vzniklo. Vlastně bylo to za pana Oremuse, kdy vlastně přišel z začátku, vlastně, když se nám nedařilo se ještě s bývalýma trenérama, tak nás dal dohromady. Z začátku si myslím, že to ani moc neklapalo, ale zase tolik gólů jsme nedávali a potom to tam začalo padat a víceméně to nepřestalo až vlastně do teď, co vlastně končila se sezóna. No. To bylo podle mě ještě za pana Trličíka a pana Motáka. A podle mě jsme hráli každý nějak úplně v jiné pětce a asi se moc nedařilo. A já už jsem si říkal, kam mě zase tíhle páni trenéři pošlou a že nás takhle dali a Honíš se hned trefil ve Zlíně. A tak to podle mě nějak začalo a od té doby jsme vlastně hráli spolu. Pokud se někdo nezranil nebo z nějakého důvodu nechyběl, tak vlastně bez pauzy, no, celé tři roky. Odtedy to klapalo a myslím si, že až doteraz to klapalo tak, ako by malo, s určitými mojimi výpadkami, ak to môžem tak povedať, alebo vrem tí dva išli ako stroj, ako hodinky, takže nemám čo ďalej k tomu povedať. Myslím si, že to bolo za tie 2,5 roka veľmi dobré a hlavne pekné. Tenhle signál vymyslel môj trenér ve Spoken, kde som hral v juniorce. On tomu říkal aardvark, pretože nevím, jestli nám měl jiné slovo, on si pořád asi myslel, že jsem z Ruska nebo od někud, tak on... Ale tohle se mu povedlo, vlastně tohle jsme hráli úplně tak samo, jsme to hráli vlastně v tom Spoken a opravdu takhle to vycházelo víceméně tak samo, že jsem tam měl vlastně leváka před bránou, který dával vlastně ty góly, tam jak Ruda Huna, Svača vlastně jako pravák na té první tyčce a vlastně zezadu tam sjížděl ten obránce. Nevím, no. Tohle si myslím, že nám i hodně pomohlo z toho začátku, že jsme hráli tuhle přesilovku a dali jsme pár gólů takhle a potom jsme si začali všichni trošku více věřit a vezlo se to s námi víceméně až do teď. Já si myslím, že jsme si sedli jak herně, tak i v jakoby normálním životě, že jsme tři takový normální kluci, že víceméně když se něco nedařilo nebo něco, tak jsme po sobě nějak neštěkali, že jsme si to vždycky se snažili vyříkat a potom na ledě si myslím, že hlavní naše výhoda byla bruslení, že všichni tři vlastně jsme dobří bruslaři. Ruda Huna asi nejlepší, ten je vyloženě rychlo bruslař, Svača je takový ohebný a já si myslím, že jsem takový nejpomalejší z nich. Ale zase třeba jim to tam nahraju do tady a v tom byla ta naše síla, si myslím. Věděli jsme se správně najít na ledě samozřejmě a klapalo to aj mimo hladu, že sme si vedeli povedať svoje samozrejme a tým pádom
tým pádom to, ta spolupráca byla taká, jako byla. Já třeba si vzpomínám, jak jsme hráli na Sprenger Cupu, jak jsme hráli. Nevím, s kým to bylo, jestli s UFO, nebo s kým, tam jsme dali 3 góly. No to bylo docela, i tak mě prostě tam se mi hodně líbilo, tam Davosu. Tak asi tenhle zápas. Kdy jsme šli do zápasu s tím, ať to není ostuda, ať to neskončí bůh ví jak, a nakonec naše pětka dala, myslím, 4 góly nebo kolik. A Rusáci si brali v 10. minutě time, protože nevěděli, co se děje, kde jim hlava stojí. Tak myslím, že tam ještě díky toho, že vlastně tam to jde do celého světa a chodí hodně lidí a ta kulisa je tam prostě úplně úžasná. A teďka vlastně druhý takový zápas, na který si já rád vzpomínám, tak je teďka vlastně 30. prosince doma s Libercem, jak jsem Ondrovi nahrál na 2 góly v oslabení, v jednom oslabení, tak na ten zápas rád vzpomínám, no, protože to se mi hrálo fakt výborně. No. Samozřejmě ten hokej se hraje kvůli tomu, ať samozřejmě se daří osobně, ale strašně důležité je prostě ten týmový úspěch, že to udělá i dvakrát víc, než prostě když se někomu daří, ale ví, že třeba mužstvo se trápí, takže to hlavně hodně prostě než jakoby štvalo vlastně během těch sezon, že vlastně jsme 3x víceméně skončili tak samo, 2x vlastně ve čtvrtfinále, ale letos to jsme to nevzdali ani na to čtvrtfinále, no to samozřejmě je to samozřejmě práce celého mužstva, ale zase si myslím, že to nebylo nějaké tragické, že letos opravdu, jestli můžu mluvit jakoby za tým, tak opravdu jsme byli hodně v špatné situaci, si myslím, a dokázali jsme se z toho vyhrabat a nakonec skončilo, si myslím, že předčasně, protože si myslím na ty Pardubice, že jsme měli.